poslední soutěžní zápas odehrála Kateřina Suchanová loni 20. června na mistrovství Evropy. Teď se vrátila po narození druhého syna a 16-měsíční pauze a proti KP Brno byla nejvytíženější basketbalistkou Slávie. Na hřišti strávila vicemistryně světa z roku 2010 téměř 35 minut. Já se necítím vůbec jako na tom dobře kondičně, takže na tomhle budu muset zapracovat, těch tréninků nebylo mnoho, takže teď v té vánoční pauze budu mít čas ještě nějaký trénink přidat, i když je znát jako ten výpadek vlastně tréninkový s týmem, protože individuálně může člověk trénovat jak chce, ale pak jako ta souhra chybí, takže já věřím, že teď ještě to doplním. Já jsem s ní nadšený jako z člověka, to, jaký to je basketbalista, se nemusíme bavit. Já si myslím, že po delší době v týmu předvedla dneska slušný výkon, po delší době v týmu, když bude trénovat delší dobu, tak to bude ta hráčka, jako to bývala. Dosavadních 16 sezon v profesionálním basketbalu odehrála Kateřina Suchanová v dresu ZVVZ USK Praha, se kterým vybojovala 12 mistrovských titulů i triumf v Eurolize. Teď kariéru obnovila v jiném pražském klubu. Se Sláví se dohodla do konce sezony. Já jsem to měla uzavřený, že už hrát nebudu a po porodu, dá se říct, po půl roce mi trochu otrnulo a dostala jsem telefonát od pana Kaderky, jestli mě nesvrbí ruce, tak jsem řekla, že ano. A začala jsem pozvolně trénovat a teď jsem tady. Já jsem strašně ráda, že si s ní konečně můžu zahrát, protože jsem vždycky hrála jenom proti ní a myslím si, že to je velká posila a že ještě ukážeme další velké věci příštím roce. Je to úžasný, tady ta nová hala, vlastně kdykoliv můžu přijít střílet, kdykoliv můžu jít do posilovny, je to velká výhoda, protože bydlím 10 minut odsud, takže i skloubení s dětma a cestováním je naprosto skvělý pro mě, takže se nemůžu stěžovat vůbec.